Je krásný se zhluboka nechnout a je krásný mít vás u dalšího videa. Zdravím všechny, vítám vás u dnešního videa. Dneska to na tom krátkém videu se chci bavit o jedné pro mě velmi důležité věci. Určitě to znáte, ty stavy, kdy jste v depresi, kdy prostě začínáte taková ta negativní spirála myšlenek, kdy prostě někdo vám něco udělá, nebo se uděláte špatné rozhodnutí a teď jste uprostřed té bouře, uprostřed toho tornáda těch negativních myšlenek. A de facto si vyčítáte určité věci, co se staly, nebo jste v tom stavu té oběti, že proč se tohle stalo mně, proč tohle to mi život udělal, proč zase já, proč zase tohle, tamhle ten se má líp, tamhle ten šmejt si žije lepší život, co udělal on tak dobrýho, že má tohle a čím jsem si já tohle zasloužil. A takováhle neustále negativní spirála myšlenek. A čím díl v té spirále jsme, tak tím je to horší. Prostě říká se, že myšlenka přitahuje myšlenku, takže po určitý době přitáhne podobnou a ta zase další podobnou a zase další a už je to tak rozjetý, že už se to nedá moc zastavit. A problém u některých lidí je ten, že se to stane chronickým, že tyhle ty negativní myšlenky jsou pro ně normální. Prostě občas z toho vylezou, když se s někým baví, občas z toho vylezou, když dělají něco pro ostatní lidi, a jakmile jsou sami za sebou, to ty myšlenky jim automaticky naskakují. Protože už jsme o tom mluvili v některých jiných videích, že když myslíme nějakou myšlenku často, můj mozek si to v uvozovkách zapamatuje a pak je pro nás velmi snadné myslet tuhle myšlenku automaticky. Je to pro nás snadnější, než myslet nějakou novou myšlenku. Jo? Takže je to velmi v tomhle tom smyslu nebezpečný. A pamatuju si, když mě bylo 15, tak jsem čet jednu z knih od Edgarda Tolleho. Dostal jsem se vlastně ke spiritualitě skrz velký utrpení a bolest. Nebyla to samozřejmě fyzická bolest, ale bylo to psychologická bolest. Cítil jsem utrpení, byl jsem prostě hrozně nešťastný, byl jsem v depresi. A trvalo to trvalo to prostě delší dobu a už jsem si řekl, že už to takhle dál nejde, musím to nějak vyřešit, nebo z toho zešílim. Takže jsem začal číst pak takovýhle knihy, nebo dostal jsem se k takovým knihám. A čet jsem tam jednu kapitolu, kde vlastně byla myšlenka, že my nemusíme věřit našim myšlenkám, že naše myšlenky většinou ani nejsou pravdivý. Jo? Což bylo jakoby velký wow, počkej, já vlastně to, co, o čem teďka přemýšlím, tak já tomu věřím, ale ona to není pravda prostě. Nemusí to být pravdivý. Jo? A ještě větší zlom tam byl, když tam bylo uvědomění, že nejsme naše myšlenky. Že ten vnitřní hlas, který mluví, že to nejsme my. Teď jsem si řekl, OK, počkat, takže já tady něco říkám a to, co tady říkám, to nejsem já. Já jsem ten, kdo pozoruje ty myšlenky v mé hlavě, pokud to zvládnu. Teď jsem si to uvědomil a wow, obrovské probuzení v ten moment. Takže tím videem vám chci říct, vy nejste vaše myšlenky. Vy ani nemusíte věřit svým myšlenkám. To, co si říkáte, nemusí být pravda. Jo? Pravda je vždy subjektivní, ale to, co říkáte, většinou ani není pravda. Je to jenom váš určitý pohled na událost, která je možná úplně jinak. Jo? A vy nejste vaše myšlenky. Pokud začnete meditovat, nebo se teďka zastavíte a řeknete si OK, tak na co teďka budu myslet, nebo nad čím teďka přemýšlím a budete se pozorovat, tak zjistíte, že jste něco víc, že jste za těma myšlenkama, že jste to vědomí. Jo? Musíte si to sami vyzkoušet, takže pozorujte svoje myšlenky a když se dostanete do toho stavu, že budete pozorovat vaše myšlenky, tak zjistíte, že vy nejste ty myšlenky, že vy nejste ten vnitřní hlas a že jste ten pozorovatel. To může některým z vás změnit život, pokud to pochopíte. Mějte se hezky, uvidíme se u dalšího videa. Nech vás provází síla a hotovo. This is a happy end. Come and give me your hand.